díky síle Vánoc, kuřat a propisky. Jenž byla kouzelná asi tak jako kaktus na poušti. Takže hodně vzniklo kuřátko. Ovšem nejen tak ledajaké. Bylo to totiž vánoční kuřátko. Na neštěstí pro vánoční kuřátko byly Vánoce v ohrožení. Vaše kuřatosti, Vánoce jsou v ohrožení. Jdu do akce. Kuře jde do akce. Jsem tu, abych zachránil kuřecí Vánoce. My jsme zlí ninjové. Jestli chceš zachránit Vánoce, musíš se dostat přes nás. Na neštěstí vánoční kuřátko mělo sílu lásky a Vánoc. A Thompsona. A tak byly kuřecí Vánoce zachráněny.